Ahoj, já vás všechny vítám u dalšího videa ze série Ovocné léto a tentokrát si dáme líčení ve stylu pomeranče, které je barevně poměrně netradiční. Ze zajímavosti bych ráda uvedla například to, že existuje přes 500 odrůd pomeranče, ale na evropský trh se jich dostává pouze 20. Protože nanášení báze, make-upu, korektoru a obočí už znáte ode mě tak dlouho, že nemá cenu o tom mluvit, tak vám místo toho řeknu právě nějaké zajímavosti. Pomeranče jsou významným zdrojem vitamínů C, B, vápníku, hořčíku a také draslíku a kyseliny listové. Je to tedy neuvěřitelně zdravé ovoce, které ovšem není původní. Ale jedná se o hybrid pomela a mandarinky, což mě osobně připadá opravdu zajímavý. Obsahuje také spoustu limonoidů, které propůjčují pomeranči charakteristické aroma a snižují riziko vzniku nádorů a také hladinu cholesterolu. Aby pomeranče získaly oranžovou barvu, musí být několik nocí vystaveny mrazu, to znamená, že tedy pouze jsou oranžové ty, které se pěstují v mírném pásmu. A v tropech zůstávají zralé plody zelené. Díky vysokému obsahu vitamínu C předcházejí stárnutí pleti, eliminují volné radikály a také zlepšují kvalitu spermií. Takže pozor, nevím, jestli se koukají i chlapi. Každopádně také pomáhají udržet acidobazickou rovnováhu. Takže určitě z toho vyplývá, abyste jedli pomeranče a my už teď jdeme na líčení. Vidíte, že já konturuji s novou paletkou od Urban Decay a také nanáším rozjasňovač. Taktéž je novinkou a je naprosto božský, ty odstíny jsou úžasné a jak uvidíte, za chviličku na pleti v záběru, tak vypadá fakt skvěle. Co se týká tvářenky, volím přirozený broskový odstín, který rozzáří líčka. No a až nanesu tvářenku, tak se konečně vrhneme na oči, které jsou v celém tomto looku rozhodně nejzajímavější. Já jsem na dnešní líčení sáhla po paletce Brights od NYXu. Je to tady paletka zářivých barev a začínám žlutou do ohybovíčka, kterou pořádně rozmazávám a na ní potom vrstvím oranžovou. U tohoto looku je extrémně důležité barvy mezi sebou pořádně propojit, abyste na líčku neměli fleky. Tak a já teď sahám ještě po oranžové z Crazy paletky, která je o něco pigmentovanější a tu dávám na celé pohyblivé líčko. A míchám zářivě růžovou z NYXy paletky a z E-Style paletky a tu nanáším přímo k linii líčka. Pak si beru limetkově zelenou a tu dám na spodní linku do vnitřní části a tmavší trávově zelenou nanesu také na spodní linku, ale do vnější části víčka. Zelená, která má evokovat listy pomerančovníků, přijde také na spodní vodní linku a na to si beru zelenou tušku od značky Milány, která je úplně skvělá. Protože oranžová a růžová na horním víčku jsou velká děvočina, tak je oddělím černou tekutou linkou a samozřejmě nanesu několik vrstev maskary. Ještě než nalepím umělé řasy, které si podle mého názoru tento look vyloženě žádá, tak vykonturuji rty tuškou a nanesu nude tekutou rtěnku od značky Kim KW a tato je v odstínu Kim. Tady už vidíte řasy, já volím Carly od Velour Lashes a ještě jsem se rozhodla prozářit vnitřní koutek oka bílým stínem od Jordány. Nyní už jen celé líčení zafixuji a máme hotovo. No a já si myslím, že inspirace pomerančem je naprosto zjevná. Co říkáte? Tak já doufám, že se vám dnešní pomerančový look líbil, i když já se přiznám, že to nejsou barvy, které bych nosila ráda. Zrovna oranžovou a žlutou na očích vůbec nemusím, ta zelená spodní linka je sice docela hezká, ale spíš taky je toto zrovna odstín zelený, takový ty trávový, kterou taky nenosím, takže tohle určitě nejsou barvy, které bych nějak vyhledávala, ale na druhou stranu si myslím, že ten look se celkem povedl a pomeranč to určitě připomíná. No a když jsem právě u toho, tak bych velice ráda zhodnotila několik paletek, které jsem v dnešním líčení použila. Nemusíte se bát, bude to hodně stručný. Mám tady paletku, kterou jsem použila v základu nejvíc a je to paletka od NYXu, která se jmenuje NYX Ultimate Brights. Je to tady paletka, jak vidíte, takových zářivých odstínů, která na pohled vypadá úplně krásně, avšak ta pigmentace není nějak excelentní, musím říct, že jsou suší ty stíny, docela práší. Já teda jsem nepoužila bázi, takže určitě s nějakou bílou tuškou jako podkladovou bází by to bylo rozhodně lepší. Nicméně
takhle to nějaká velká pecka není, ale na nějaký takovýto běžný barevný líčení si myslím, že tahle paletka určitě postačí. Pokud bych ale měla volit nějakou paletku neonových stínů, tak by to byla určitě Urban Decay Electric před tady touhletou od NYXu. Já jsem ještě malinko ty barvy nakopla touhle Crazy paletkou od E-Style, toto se jmenuje Perfect Harmony Palette a je to tedy 06. Naopak tyhle stíny jsou pigmentovaný naprosto perfektně, sice teda taky prášej, ale je to tím, že jsou velmi jemně slisovaný a ten pigment je tak bohatý a ty už se na víčku projevily mnohem víc a taky se lépe vrství. No a co se týká obličeje, tak tady mám taky tři paletky, které jsem dneska použila. Konkrétně paletka od Urban Decay, která se jmenuje Shape Shifter, je paletkou, která mi přišla dneska. Přišla mi tady v odstínu Medium Dark Shift, což teda na mě je trošičku tmavší, ale musím říct, že teďko, jak jsem malinko opálená, tak se to celkem dalo. Použila jsem na konturování tento hnědý stín a potom tento žlutý pod oči. Paletka je jemňoncem letá, je perfektně pigmentovaná. Na můj vkus, možná je to tím barevným spektrem až moc. Takže fakt je super, to rozhodně doporučit na první dojem můžu. No a co se týká tvářenky, tak jsem dneska volila také novinku, a to paletku od L'Orealu, která se jmenuje Infallible Blush Paint a je to paletka v odstínu Pinks. Já teda musím říct, že tyto tvářenky jsou určitě prášivější, nejsou nějak extrémně pigmentovaný, je to z drogerie takovej průměr. Celkově ty pudrové tvářenky od L'Orealu jsou celkem prášivý, ale na mý pleti držej hezky a podle mě i hezky vypadají. Já jsem dneska použila tento meruňkovej, broskovej odstín, který si myslím, že úplně krásně k tomu oranžovému líčení ladí. A musím se vám přiznat, že právě tuto paletku na běžný denní líčení používám poměrně často, protože na té tváři podle mě vypadá opravdu skvěle. Aspoň na moji, i když taky neříkám, že to je nějaký zázrak. No a co se týká rozjasňovače, tak to tady právě zázrak mám a tím je novinka od Urban Decay a je to paletka, která se jmenuje Afterglow. Je naprosto nádherná, já nevím, jestli už takhle vidíte, jak překrásný je ten obal. Urban Decay má opravdu nápaditý obal, sice jsou takový poměrně masivní, ale nádherný. A je to paletka rozjasňovačů, jak už napovídá název, jsou tam tady čtyři odstíny. Já jsem dnes smíchala Bliss a Side Piece, tedy ty do zlatavých tónů, vidíte, že zase opět k tomu teplému líčení se to podle mě hodí úplně skvěle a ty tváře se lesknou naprosto famózně. Paletka je skvěle pigmentovaná, je taková až jako máslovitá, malinko jakoby vlhčí, vůbec není nějak prášivá. Opravdu úžasný jsou ty rozjasňovače, zase je to můj první dojem, ale myslím si, že po téhle paletce budu sahat určitě často a rozhodně počítejte s tím, že ji mnohem důkladněji otestuji. No tak to by bylo pro dnešní look úplně všechno. I když je pro mě velmi netradiční, tak doufám, že se vám bude líbit. A určitě jako vždycky mi dolů do komentářů napište, jaký ovoce byste chtěli vidět příště. Mějte se krásně a vám děkuji za zhlédnutí a ahoj.